Jsme v centru Prahy, v ulici Na Příkopě, v nejvyšším patře sídla BH Securities a já zde mám dva vzácné hosty, Zdeníka Lepku a Luďka Palatu. Pánové, co se to děje? Já jsem jel do práce místo 40 minut, 20 minut, cestou jsem nepotkal skoro žádné lidi. Žijeme v době koronavirové. Jaký to má dopad na českou ekonomiku? Zdeníku. No, dopad samozřejmě je těžko teď, dá se říct, predikovat. Já si myslím, že my, co jsme tady už hodně dlouhou dobu BH Securities, tak jsme si v roce 2008-2009 říkali, že něco podobného nezažijeme. A myslím si, že nikdo z nás nečekal, že zažijeme nejenom něco podobného, ale dá se v současné době říct, že asi ještě, co se týče ekonomických dopadů, výrazně náročnějšího. Takže spatřuju problém pouze v tom, vždycky to tak říkám, že pokud jste dokázali v roce 2008-2009 při hypoteční krizi aspoň hypoteticky něco spočítat, tak teď se bojím, že v současné době jsou jakékoliv propočty ještě hodně vzdálené k tomu, aby jsme se dostali k nějakým reálným dopadům. Luďku, jak se ti vlastně žije v době koronavirové? Mně se žije relativně dobře, protože rodina a všichni moji známí i kolegové v práci jsou zatím v pořádku a charakter naší práce nevyžaduje každodenní cestování, každodenní stýkání se s mnoha lidmi. Takže dopady zatím žádné velké nepociťujeme. Nicméně samozřejmě mám obavy, co bude dál. Jednak v profesionálním životě, samozřejmě i v tom osobním. A k tomu, co říkal kolega Zdeněk před chvílí, abych s tím souhlasil. Ten dopad bude negativní, což je samozřejmé, ale počítat nebo určit, do jaké míry bude negativní a jak velké ty škody budou, na to je určitě velmi brzo dneska. A čteme všichni noviny, čteme zprávy, vidíme čísla, schodky 400 miliard, 500 miliard, 200 miliard, takže i z toho je vidět, že asi nikdo není dneska schopen přesně dohlédnout. Mě by zajímala jedna zásadní otázka. Je horší samotný ten koronavirus, anebo ty restrikce? Co vlastně ekonomiku ničí víc? Dá se na to dívat asi z takových těch klasických dvou pohledů. Na jednu stranu se na to můžeš dívat z toho racionálního lidského, a druhá je ta ekonomická stránka. Nedávno jsem četl článek, který může být na jednu stranu paradoxní, jakou cenu má lidský život. Aby jsme si dokázali vlastně spočítat, co všechno se může stát, když takováhle situace nastane. Je to, já bych řekl, samozřejmě nemělo by se takhle mluvit nahlas, ale je to potřeba si to vždycky říct. Jestli ty dopady, v případě, že se tyhle ty restriktivní opatření během týdne, dvou, tří nezmírněj, jestli ty dopady na psychologiku lidí, na stres a na to všechno, co bude následovat, nebudou daleko horší než ta situace, která je dnes. A to je asi odpověď, kterou by si každý měl najít sám v sobě, i podle toho, do které práce, jak říká, lidi chodí, s jakými lidmi se stýká. Ale můj teda, pokud se ptáš na můj názor, tak je to ten, že měli bychom čím dřív skončíme, tím to bude lepší. Mm-hmm. Luďko, ty by si držel ty restrikce delší dobu, nebo už myslíš, že toho je moc a že ty dopady těch restrikcí jsou horší než samotné pandemie koronaviru? Já si myslím, že my máme ten luxus, že můžeme říkat svůj názor, protože na něm až tolik nezáleží a můžeme ten názor mít, ale není podložený nějakýma detailnějšíma informacemi. Já doufám, že ty lidi, kteří o tomto rozhodují, mají ty informace a doufám, rád bych tomu věřil, že s nima seriózně pracují a rozhodují se na základě nich. Takže já můžu říct, že podle mého názoru, tak jak se situace vyvíjí, rozhodně není důvod nadále držet ty restrikce takhle silné. A že opravdu by se nám mohlo stát, a četl jsem rozhovor s panem Dejčmarem nedávno někde, který popisoval vlastně tu současnou situaci k tomu vlastnímu koronaviru, kdy jsou případy, že vlastně ten organismus nezabije ten virus, ale přehnaná reakce imunitního systému. Takže aby to v té ekonomice nebylo nějak podobné. Samozřejmě chápu, že ty rozhodnutí nejsou jednoduchá, a že, protože neví se o ty nemoci, tak jak říkám, je to velmi těžké. Bohužel vidíme na těch prostě kolikrát nekonzistentních rozhodováních, že možná to není až tak, že by se rozhodovalo až tak seriózně a až tak na základě nějakých detailních informací. Jenomže je opravdu lehké kritizovat, horší je jakoby sedět na těch místech, kteří to rozhodovat musí. Možná, že politici jsou tak trošku sraby, že radši budou ty restrikce držet delší dobu, jen aby se ta pandemie nešířila dál, s tím, že ale už tolik neřeší ty finanční ztráty, protože jsou vlastně z pohledu mnoha lidí ospravedlnitelné. Je to tak?
Ano, myslím, že jo. A myslím, že je velká škoda, že v těch dobrých dobách, jo, kdy prostě tady vznikaly ty přebytky, takže se ty přebytky utrácely opravdu za kolikrát nesystémové, nelogické, špatné věci. A ty peníze teď budou chybět o to víc. Protože dneska opravdu je potřeba dodat ten cash do ekonomiky, je potřeba prostě podpořit malé živnosti, malé střední firmy, aby se to všechno nezastavilo, ale ty peníze, naštěstí ten stát má kapacitu si je půjčit, ale měl si je půjčovat už dříve na něco, a když se je půjčoval dříve, tak je měl použít na něco jiného, než je použil, takže to nám chybí dneska. Zdeňku, ty znáš českou ekonomiku jako své boty, kdyby si měl říct, jaká odvětví se ti zdají být nejvíce zasažena, kde vidíš ty největší problémy, tak kde to je? Já si myslím, že tady asi těžko hledat, jako který bude nejvíc. Já si myslím, že těch odvětví, které jsou zasažené, je strašně moc, a to je právě ta věc, kterou jsem říkal na začátku, že těžko potom hodnotit ty dopady, ale když půjdeme napříč, můžeme začít cestovním ruchem, první velký problém. Další jsou to pronajímatele, kteří jsou v těchto situacích. Potom jsou to ty provozy, které jsou nutně uzavřený, to znamená gastronomie, obchody a tyhle ty věci, jsou to přesně to, co říká Luděk, jsou to ty malé živnosti. A to je ten hnací motor té ekonomiky, jo. Takže potřeba i z tohohle vycházet, kdyby se nás někdo, si myslím, že před půl rokem zeptal, jak jsme byli zvyklí lítat po celém světě, a někdo by mi řekl, umíš si představit situaci, že nebudou lítat letadla? Tak si myslím, že by se každý z nás jenom usmál a nikdy by tomu nevěřil. Takže bude, a to je to, co jsem říkal, já si myslím, že je potřeba opravdu k tomu přistoupit velmi racionálně. Na druhou stranu souhlasím s Luďkem, že věřím tomu, že ty lidi rozhodují racionálně, ne tím pohledem toho sraba, jo, protože někdy to tak může trošku zavánět, s tím jako souhlasem, ale je potřeba jako začít velice dobře počítat, protože jenom to vrátit do původního stavu nebo do stavu funkčního, si myslím, že ještě nás čeká velký kus práce. My jsme svědky celé řady stimulačních opatření. Vláda, centrální banka se snaží podpořit ekonomiku. Kdyby si měl, Zdeňku, ohodnotit ty stimulační opatření, zdají se ti jako přehnaná nebo nedostatečná, jak vlastně ty stimulační opatření pomohou té současné situaci? Já si myslím, že abych to zkusil přirovnat, já vím, že to možná nebude řečeno úplně politicky správně, ale k tomu, jak fungovala doba otevírání obchodu pro seniory. Já si myslím, že máme strašně spoustu nápadů, hodně jich je, dá se říct, převratných, nepřevratných. Spousta funguje jeden den, druhý den se musí měnit, protože ten, co někdo řekl, už neplatí. Opravdu, co bych já si myslím, že by bylo potřeba, je nějaká pořádná koncepce. A v té koncepci daný jít, ty nápady nemůžou být střílený, jakože zrovna se nám to teď líbí, a bez toho, že někdo přemýšlí nad tím, co ten nápad způsobí. Je to jako pro mě naprosto nepochopitelný, proč v současné době někdo řeší odložení daně z příjmu nebo zrušení daně teda z prodeje nemovitostí. Je to věc stejně tak, já si myslím, že v současné době není potřeba uvolňovat restrikce na braní si hypoték. Já si myslím, že máme daleko, daleko důležitější věci, než jsou tyhle ty věci, jak je, nechápu, proč se vlna druhá nebo třetí EET prostě nezruší. Proč teď v současné době někdo řeší tříměsíční odklad, protože sami dobře víme, za 3 měsíce ty podnikatele budou mít ještě úplně jiné starosti, než řešit pořizování registrační pokladny. Jo. Takže tohle to si myslím, že jsou věci, které by naše vláda nebo potažmo politici měli jako střílet úplně jiným způsobem. Není možný, aby u nás někdo vyplňoval papíry 2 dny a v Německu stačí jeden registrační formulář. Jako, to jsou takové věci, které si myslím, že tohle jsme hodně zaspali. Ručku, velká administrativa, trošku zmatek, nikdo neví, co dělat, pořád se ty věci mění. Jak to vlastně vnímáš z pohledu českého biznesu? No, je to, co jsem říkal, je to, co říkal Zdeněk, jo? Že člověka znervozňují ty inkonzistence v tom rozhodování a že někdy opravdu to vyvolává ten pocit, že přes ta všechna dobrá opatření a správná, co se dějí, tak tohle to velmi jako devaluje. Jo? Takže myslím si, že nemáme tady už takovou krizovou situaci a prostě nehroutí se nám tady zdravotní systém a nemusí se věci řešit ze dne na den, z hodiny na hodinu, a možná jakoby vzít si 2 dny a trošku popřemýšlet, bavit se s profesníma asociacema, s komorama a tak dále, získat ten názor v tom každém segmentu od té odborné veřejnosti by rozhodně té věci pomohlo. Mm-hmm. Ty jsi, Luďku, v přímém kontaktu s mnohou firem každý den. Je nějaké opatření, které nám chybí, které by firmy potřebovaly a pomohlo jim?
Já si myslím, a nevím, jestli to úplně chybí, protože neměl jsem možnost se na to dívat detailně, ale viděl jsem, že třeba hospodářská komora teďka zahájila nějakou iniciativu, kdy v podstatě funguje to nějaké jakoby tržiště zaměstnanců, protože třeba v našich portfoliových firmách my se spíše potýkáme s nedostatkem zdrojů a s nedostatkem pracovní síly, než abychom měli problém s odbytem. A jsou zase prostě obory, kde je to naopak. A já to všechno chápu, ale třeba viděl jsem rozhovor v televizi, kdy mladý zdravý člověk říkal, že on je fotograf uměleckých akcí a bohužel teďka jako teda zůstal bez prostředků a natahuje ruku po státu, aby mu nějakým způsobem pomohl stát, nebo potažmo my všichni z našich peněz. Přičemž my máme 30 km za Prahou nedostatek lidí a my bychom ho tam velmi rádi uvítali u lisu a nechali ho 3 měsíce lisovat a vydělat si dobré peníze. Jo, takže tohle mi trošku chybí, jo, že na jednu stranu všichni chápou a všichni ví, že je potřeba dodat do ekonomiky a že je potřeba dát lidem peníze, ale chybí mi tam jakoby zase to B. Jo, takže to si myslím, že to je takové mínus. Jinak jako v principu zachovat to cash flow a prostě pomoct lidem překlenout tu situaci, tak to si myslím, že je správné a že jako je to dostatečné. Samozřejmě druhá věc, jak říká Zdeněk, jak to dlouho těm lidem trvá, jak je to komplikované. Četl jsem na LinkedIn lidi z našeho oboru, čili lidi, kteří se vyznají a řekli, že to za noc nedokázali vyplnit. Jo? Na druhou stranu ozývá se plno poradenských firm, nabízí i zadarmo s tím pomoc a tak dále. Tak já věřím, že zase ti Češi si v tom nějak navzájem pomůžou a že se to zvládne i přes ty komplikace, které se nad to zbytečně třeba kolikrát budují. Já jsem se to taky Zdeňku všimnul, jak tady vlastně popisoval tu záležitost Luděk, že lidi často nejdřív natáhnou ruku ke státu, místo toho, aby se snažili si tu věc vyřešit sami, nebo případně ve své rodině, se svými přáteli. Jak vlastně sleduješ tady tu tendenci, že když se něco stane, tak první, kam se lidé obrací, je stát? No já si myslím, že to je spíš takový zvyk, jako kdyby náš, než se člověk zamyslí sám nad sebou, co by mohl on pro to udělat, tak je výrazně jednodušší vždycky natáhnout ruku, že to je taková stěžení vlastnost, si myslím, mnoha lidí. Ale jako souhlasím s Luďkem, já si myslím, že jedna věc, ve které jsou Češi dobrý, a myslím si, že to ukázali na tom krásném šití roušek navzájem a zadarmo a pro někoho, že vždycky, když přijdou takové ty doby, které jsou těžké, tak je spousta lidí, kteří dokážou se semknout a spoustu věcí vyřešit sami. Samozřejmě v případě X podnikatelů, drobných živnostníků to nepůjde. Jako tam je potřeba to, co říká Luděk, ta likvidita je tam potřeba dodat a při těch schodcích, které se plánují, jestli to bude stát o 2 nebo o 10, o 20 miliard víc, myslím, že teď není podstatný, spíše to je podstatný ty peníze k těm lidem doručit. A tu formu je potřeba najít takovou tu správnou. Já jsem velký nepřítel toho, že by měli přestat splácet unblock všichni svoje hypotéky a svoje leasingy. Proč, pro boha? Já si myslím, že je pořád dost klientů bank, který jsou schopní, rádi to udělají a nemají s tím problémy. Já si myslím, že ty peníze v současné době jsou potřeba na mnoha jiných místech. Jo? A to si myslím, že takhle by to mělo být i děláno, protože každá banka si myslím, že si dokáže vyhodnotit svoje klientské portfolio. S patřičnýma klientama se dokážou určitě bez problémů dohodnout a každý ten klient, díky tomu, v jakém oboru podniká, ten požadavek může mít jiný. Někdo mu budou stačit 2 měsíce, někdo to bude potřebovat půl roku, ale dokáže, dneska jsme to tady řešili v případě fondu, dokáže na základě té situace vyhodnotit, co bude schopný v následujících měsících dělat, může předělat business plán, vždycky je to možnost se dohodnout, ale udělat úlevu tak všichni teď bez čehokoliv, bez jakýkoliv zodpovědnosti, to mi nepřijde fér. Já jsem to komentoval, že to je stejné, jako kdyby jsme všem rovnou dali plicní ventilaci bez ohledu na to, jestli ten člověk skutečně potřebuje. A přijde mi, že se postupuje u těch úvěrů podobně, že vlastně všem odpouštíme zpátky, když mnoho lidí není v žádných problémech. Konec konců, kdybychom měli srovnat to, jak se chová Česká republika třeba s Evropou nebo se světem, jsme nějak odlišní v těch opatřeních, postupujeme jinak, anebo ten náš postup je v zásadě normální a dá se srovnat s tím, co vidíme v okolí? Já bych asi řekl, můžou být šikovnější a méně šikovní. Asi já souhlasím tady to, co říkal Luděk, že každé opatření, které má vést k nějaké nápravě, je fajnové, ale moc bych se přimlouval za to, že vždycky jde o takovou tu míru toho hráce a najít tu správnou cestu. Jo? Já si myslím, že nikdo nečeká a myslím si, že to je možná největší problém jako kdyby posledních dnů, že nějaké opatření musí být ze dne na den.
ale udělat koncepční opatření, kdy se řekne od této doby, ale nemůže se říct, že budeme pomáhat podnikatelům, ale za 3 týdny. Jo? To prostě není možné. Ty splátky nájmu, energie, a ty jsou každý daný měsíc, nějaký den. A já si myslím, že každý další den, každý další týden může být zlomový nebo nemůže být zlomový. Jako tohle to si myslím, že v porovnání třeba s Německem můžeme jít dál s těmi zemi Švýcarskem a těch Francie, taky si myslím, i když tam je to třeba trošku extrém. My bychom potřebovali trošku větší koncepci a možná trošičku víc přemýšlet nad tím, co děláme. Luďku, vyhovuje ti, jak postupuje Česká republika, nebo ti přijde, že jinde je to lepší, horší? Tak můžu jenom mluvit na základě toho, co se dočtu v novinách, že jo? Protože nemáme ty detailní informace. Já myslím, že v principu ten postup je jakoby správný a je stejný s tím, co se děje jinde, protože ono asi jakoby vymyslet něco lepšího v tom systému, kde funguje tolik neznámých, asi ani není možný. Spíš jde o ten způsob, jak říká Zdeněk, jak to prostě provést, jak moc to promyslet, jak moc být koncepční. Zdeněk zmínil ty odpuštění generální těch dluhů a úroku. Já bych ještě třeba přidal odpuštění nájmu, no. To, což je úplně jakoby, no. Proč třeba dodnes nikdo neřekl, že se vrátíme k původní lhůtě vratky DPH, že? Kdy vlastně tak. Stát tím, že to prodloužila, nevím teď na kolik dní, tak se vlastně úvěruje ze sektoru, do kterého teďka se snaží jiným způsobem nekoncepčním nebo nesystémovým dodávat prostředky. Jo? Takže to jsou takové věci, ale je to prostě divoká doba a věřím, že nikdo to nemá jednoduchý. No. Pánové, je mi jasné, že nemáte ani jeden křišťálovou kouli, ale kdybyste se měli zamyslet nad tím budoucím vývojem, tak co myslíš, Zdeňku, že přinese budoucnost? Jsme teďka v té nejhorší fázi a už to bude jenom lepší, nebo jak si to představuješ? No, já si myslím, že po fázi prvního překvapení přijde fáze vystřízlivění, abych řekl takovým tím dobrým jazykem. Co se změní? Změní se spousta věcí. Já si myslím, že a to můžeme jít napříč trhem, lidskýma vlastnostma, vnímáním lidí toho, co je pro život důležité a není důležité. A já si myslím, že strašně to hodně lidí poučí. Vždycky jsme se smáli na tom, že je strašně těžké vysvětlit našim dětem, co znamenaly zavřené hranice. Já si myslím, že teď, když řeknete někomu, že nepojede k moři v letní prázdniny, tak na vás bude se dívat přesně tak, jako jsme se dívali. My, a to je jedna z věcí, prostě přijde taková ta fáze, já moc to doufám, taková ta fáze uvědomění a to si myslím, že je moc dobře, protože předtím, než tato situace nastala, jsme si myslím, že byli svědkami už mnohdy absurdních situací a to můžeme jít jako kdyby napříč trhem, kdy ať si vezmeme trh práce, ať si vezmeme vnímání lidí toho, co práce znamená, co to je hodnota, něco si vydělat, něco vlastnit. A to si myslím, že je jenom dobře. Co se týče toho vývoje, já si myslím, že je strašně brzo na to odpovídat. Já si myslím, že máme tak měsíc až dva, opravdu, kdy můžeme si potom říct něco dalšího, ale v současné době asi je nejdůležitější úkol nás všech, jak fungovat tak, jak nejlíp umíme. Pomoci, když se dá pomoci, to si myslím, že by měl být takový úděl každého z nás. A zachovat chladnou hlavu. To si myslím, že to je důležitý, protože napočítání je fakt brzo. To si myslím, že je hodně brzo. Jasně. Luďku, jaký je tvůj výhled? No Zdeněk to zmínil, myslím, v té první jeho odpovědi, když říkal o těch oborech, že, které budou postiženy, tak to je jako jasný a to bude asi trvalé, si myslím. To znamená cestovní ruch, pohostinství, tyhle ty všechny věci, protože kromě těch ekonomických dopadů si myslím, že tady budou i psychologický efekt hodně hrát roli, protože i když se všechno uvolní, otázka je, jestli budou lidi mít chuť a odvahu a vůbec náladu, jo? Znovu začít cestovat v té míře, chodit do restaurací a tak dále, chodit na kulturu. Určitě se akceleruje všechno, co je online, to je jasné, že jo? A tak dále. A bude to zajímavé, samotné mě to zajímá, protože byly tady horší situace v Evropě a v naší zemi, že byly tady dvě války, byly tady španělské chřipky. Vždycky se ta společnost tím nějak vypořádala, i ta ekonomika se vzpamatovala, čili určitě se to stane takhle i teďka. Otázka je, jak to bude dlouho trvat a otázka je, jestli to bude platit úplně pro všechno a do jaké míry se něco vrátí, něco nevrátí, něco změní, to bude zajímavé sledovat, ale těžko predikovat.
Moc děkuji, že jste přišli do speciálu Nad věcí. Děkuji Zdeňku, děkuji Luďku, doufám, že se nevidíme naposledy. Děkujeme, díky Štěpán, díky.